Dobrý den, jmenuji se Karolína a jsem paní učitelkou na jedné pražské základní škole. Bubnovačky se účastním od prvního ročníku a jsem tady zde proto, abych vám zodpověděla vaše nejčastější otázky. Na bubnovačku se přihlásíte vyplněním přihlášky, kterou naleznete na stránkách www.dětstvibeznásilí.cz nebo si jednoduše do Google napíšete bubnovačka pro školy 2023 a přihláška na vás rovnou vyskočí. Přihláška není závazná, takže pokud nestihnete potom zabubnovat, nic se nestane. Přihlášku můžete vyplnit i v den samotné bubnovačky, takže pokud jste to nestihli předtím, tak se nic neděje. Přihlášením vás automaticky zařadíme do mapy všech účastníků, takže uvidíte veškeré dění kolem bubnovačky a budeme v tom všichni společně. A vyplněním samotné přihlášky přihlásíte tedy celou vaši školu, ale jestli zabubnujete všichni, nebo pouze jedna třída, a nebo jenom paní školnice, tak to vůbec nevadí, protože každé bubnování se počítá a budeme za něj moc rádi. Zdrojů, kde získáme informace k bubnovačce, je hned několik. Prvním zdrojem jsou webové stránky www.dětstvibeznásilí.cz, kde je záložka kampaň Bubnovačka pro školy 2023. Zde budou veškeré důležité materiály pro daný ročník, proto je důležité se na bubnovačku hlásit opakovaně a přihlášku vyplnit vždycky na daný školní rok. Pokud vyplníte přihlášku, bude vám automaticky chodit e-mail s pozvánkou na další ročník a s dalšími důležitými informacemi. Dalším důležitým zdrojem je určitě Facebooková událost, kam se přidávají fotky a videa, tudíž se stanete součástí komunity a uvidíte, kde všude se bubnovalo. Navíc před samotnou bubnovačkou tam budou důležité organizační informace, zprávy a novinky. Dalším důležitým zdrojem jsou sociální sítě, a to Facebook, Instagram a Twitter, kde jsou různé infografiky. Pokud vám ale přeci ještě nebude něco jasného a budete potřebovat něco dovysvětlit, obraťte se na koordinátorky samotné akce na e-mail bubnovačka@centrumlacika.cz. Bubnovačka má letos už přidělené datum, a to 20. listopadu 2023. Pokud ale v tento den zabubnovat nemůžete, tak si to upravte dle svého, zabubnujte třeba dříve, anebo i o trochu později. Samotná bubnovačka má dvě části, a to preventivní a bubnovací. Obě dvě si tady spolu probereme trošku podrobněji, pro nás je však důležité, že se do této akce zapojíte a toto nelehké téma s dětmi otevřete. My vám dáme jistý návod, ale to, jak to dětem podáte a jak si s tím poradíte, tak to bude čistě jenom na vás. Před samotným bubnováním by se děti měly dozvědět, proč vlastně bubnují. Hlavní myšlenkou bubnovačky je to, že domácí násilí není běžné, nemělo by se doma dít a kam se děti v případě potřeby mohou obrátit. K tomu by měla sloužit preventivní hodina, na kterou byly připraveny metodické příručky jak pro první, tak i pro druhý stupeň, které vypracovaly psycholožky z centra Locika. Je čistě na vás, jestli se těchto metodik budete držet, jestli pojedete krok po kroku, a nebo si tu preventivní hodinu uspůsobíte pro svou vlastní třídu, protože vy tu třídu nejlépe znáte a víte, jaké děti tam máte. Veškeré informace a návod, jak s tou preventivní hodinou naložit a jak v ní pracovat, najdete na již několikrát zmiňovaných stránkách www.dětstvibeznásilí.cz. Co je určitě důležité, je, že tam najdete i jak postupovat, pokud se vám nějaké dítě svěří, že doma zažívá domácí násilí. To se může stát a z vlastní zkušenosti vím, že se to děje, tak i pro vás je dobré, že budete vědět, kam se v případě takové potřeby máte obrátit. A jak má vypadat samotné bubnování, to záleží pouze čistě na vás. Třeba na naší škole to máme tak, že se všichni v daný čas sejdeme v tělocvičně, děti si z domova přinesou hrnce, metličky, bubínky, cokoliv je napadne a společně v daný čas si zabubnujeme. Je jenom na vás, jestli budete bubnovat 1 minutu, 5 minut, 10 minut a jestli třeba budete mlátit do lavic nebo bubnovat vařečkami otopení, anebo jestli budete bubnovat na písničku, to je opravdu jenom na vás.
Pro nás je důležité, že si z toho uděláte video nebo fotku, prostě nějaký záznam a ten umístíte na facebookovou událost, kde to budete sdílet s ostatními, a nebo tuto fotku či záznam pošlete na e-mailovou adresu bubnovačka@centrumlocika.cz. Pro nás je nejdůležitější, že se spojíme a že opravdu zabubnuje co nejvíce lidí, škol či jednotlivců a podpoříme tak myšlenku bubnovačky a dáme tak hlas dětem, které se sami ozvat nemůžou, a dát jim najevo, že nám nejsou lhostejní.